Dobrý den, vítám vás u prvního zpravodajství v letošním roce, v roce 2023. Tentokrát budeme vzpomínat na důležité události Klimkovic, které se v minulém roce uskutečnily. Podíváme se například do března loňského roku, jak město pomáhalo Ukrajině, také na pietní akt u památníku poručíka Staška. V létě město slavnostně otevřelo koupaliště i nádvoří zámku a také si připomeneme začátek nového systému sběru separovaného odpadu. Aktuální reportáž pak přinášíme z centra Klimkovic, konkrétně z kostela svaté Kateřiny. V kostele svaté Kateřiny se uskutečnil vánoční koncert. Při krásných melodiích vánoční mše Jakuba Jana Ryby vystupoval pěvecký sbor města Klimkovice, který nacvičoval pod vedením paní dirigentky Mirky Halatové. Vystupovali také členové orchestru Národního divadla Moravskoslezského a také solisté Národního divadla Moravskoslezského. Konkrétně paní Denisa Bílá, paní Anna Nitrová, pan Petr Němec a pan Roman Vlkovič. Na varhany hrál pan Pavel Rybka. Celý večer vedl a dirigoval dirigent pan Jiří Habart. Jménem kulturního a informačního střediska vás vítám na letošním tradičním vánočním koncertě tradičně zde v kostele svaté Kateřiny. A protože jsme v kostele, prosím našeho pana faráře magistra Kopeckého o slavnostní zahájení. Je to nejenom tradice, ale to taky vždycky velká radost, co naši přátelé umělci předvedou za úžasná díla a určitě nám to všem přináší radost a je to taky velký dar, jako vůbec hudbu máme všichni, myslím, rádi a všechna hudba, dobrá hudba je krásným darem povznášejícím naše srdce. Zvláště v těchto dnech vánočních je to pro nás krásný den a krásný dárek. A tak mi dovolte, abych vám popřál nejenom Vánoce, které neskončily, protože ještě budou trvat až do 6. ledna podle dávných tradic až do těch takzvaných tří králů nebo zjevení páně. Takže vám ještě do těch dalších dnů a do celého příštího roku přeji všechno dobré, hodně zdraví, štěstí, lásky, úspěchu v životě, je to důležité. A taky vám přeji, abychom se nepoddávali nějakému strachu z budoucnosti, abychom si uvědomili, že když je člověk rozhodný a snaží se, může překonat všechny těžkosti v životě, které ho potkávají, nebo i ve společnosti a není třeba se bát. Takže to je všechno, co vám přeji a přeji vám hodně krásný hudební zážitek. Děkuji. Česká mše vánoční je také uváděná jako mše Hejmistře, nebo lidově Rybovka. Je to česky psaná církevní skladba Jakuba Jana Ryby, který je také autorem jejího textu. Vznikla v roce 1796 a prostřednictvím opisu se brzy dostala do všech míst Česka. Příběh vypráví o zvěstování Kristova narození a příchodu pastýřů k jesličkám. Česká mše vánoční má ryze pastorální ráz a je zasazena do českého prostředí. Pro svou prostotu, radostnou a svěží atmosféru byla a stále je srozumitelná a přístupná širokému obecenstvu.
se vrátíme do března minulého roku a vzpomeneme si, jak město pomáhalo Ukrajině. Kraj nás požádal nepřímo o nějakou spolupráci, o pomoc s tím, že na Černé Louce existuje krajské uprchlické centrum, má to ve zkratce KACPU, které se zabývá tím, že když ti lidé přijdou s tím rychlíkem do Ostravy, tak je třeba těm lidem nějakým způsobem pomoct s tou situací. Oni přijedou ti šťastnější s kufrem, ti méně šťastní bez kufru. Vesměs se jedná teda o ženy a děti. Takže město Klínkovice to dělá celé nad rámec. Když to vemu ve zkratce, tak poskytli jsme Červenému kříži dár ve výši 100 000 korun. Rozdělili jsme ho na 50 a 50. Myslím si, že to je na tu akutní pomoc a potom na tu pomoc té Ukrajině. Potom je tam 20 000 dár neteří pana Vasile Staška. Žije ve Lvově a tudíž jí můžeme poskytnout ten 20 000 dar, které zastupitelstvo odsouhlasilo. A město pomáhalo i jinak. Nabídlo přechodné ubytování pro lidi v nouzi. A například na stránkách města je stále záložka Pomoc Ukrajině. Já bych dneska strašně rád poděkoval lidem, kteří se zúčastnili tohoto důležitého pěkného aktu. My jsme si vlastně připomněli výročí úmrtí vojína Vasily Staška, který vlastně padl při osvobozování Klínkovic, nebo 3 dny před osvobozením Klínkovic, tady za náma do toho místa. Ten první impuls byl někdy v roce 2014, kdy jsme měli oslavu konce války u toho hlavního památníku a tam byl ten neznámý vojín, že? Neznámý poručík letectva. Že? A neznámý poručík letectva prostě nemůže být, tak jsem začal zhánět, co by šlo udělat, co by šlo dělat. No a bratři Monsporti, fenomenální paměť, prostě zaměřili to místo s přesností 5 cm. A ukázalo se vlastně, že tehdy po tom dopadu, vlastně ti místní ho pohřbili, ale bohužel jenom půlku těla, protože jak on spadnul, tak ho to vlastně rozřízlo na půl. Takže ta jedna část je tady někde pohřbená, nikdo neví kde. A druhá část jsme vlastně vykopali v tom roce 2015 a zavezli jsme to do Hlučína, ten vojenský hřbitov. Takže bylo také poměrně zajímavé jednak najít to místo a jednak vlastně nikdo netušil, že tam ještě něco bude a bylo tam vlastně skoro celé letadlo, včetně motorů, kulometů a dalších věcí. Když se přeneseme do dnešní doby, to symbolice. Ta symbolika je úplně brutální, prostě ukrajinský kluk ve službách Rudé armády zahynul 3 dny před koncem války. A když jsem tady před 7 lety měl nějaký proslov, tak jsem říkal něco o nesmyslnosti války a o tom, že už nikdy žádné pomníky stavět nechceme. A bohužel dneska na Ukrajině to budou 100 000 pomníků, bohužel nejen vojákům, ale i civilním obětem války, to je to nejhorší. A v Rusku je bylo taky 10 000 a je to úplně nesmysl, protože válka je svinstvo. Jestli před 77 lety nebo dnes, pořád to je prostě svinstvo. Velké téma pro město Klínkovice byly bez pochyby odpady, které prošly v minulém roce velkou změnou. Místo jedné popelnice stojí u každého domu 3. Dneska děláme fyzickou analýzu směsného komunálního odpadu. Ta se dělá v rámci jak kdyby probíhající optimalizace systému odpadového hospodářství města Klínkovic. V rámci té fyzické analýzy rozebíráme černé popelnice, kde lidé ukládají směsný komunální odpad. A snažíme se jak kdyby zjistit, jaké procento využitelných odpadů zde ještě končí. Které odpady, třeba nevím, papír, plasty, sklo, by mohly být jak kdyby rozstříděny a končí ve směsném komunálním odpadu zbytečně. Myslím, že vlastně ti lidi jsou i z některé fáze pohodlní, že nechtějí třídit, že to je pro ně daleko do těch sběrných míst. Takže možná, že ten systém door to door posílí to, že ti lidé budou lépe třídit a budou určitě více třídit. V každém případě ukazuje se to, že není důvod zvyšovat kapacity lidem na směsný odpad, protože opravdu směsného odpadu tam je pouze 30%, což je velice málo. Ten krok je nezbytný s ohledem na to, že došlo k změně zákona a že Ministerstvo životního prostředí nařídilo městům, aby lépe třídilo odpad. Pro představu, město Klínkovice za rok vyprodukuje 900 000 kilo odpadu směsného. A ten odpad všechen, který produkuje ten směsný, končí na skládce. A ten stát, potažmo to Ministerstvo životního prostředí, po nás chce, abychom dosáhli nějaké míry 500 až 600 000 kilo.
toho směsného odpadu do roku 2030. A teď se vrátíme do letních měsíců, konkrétně na slavnostní otevření koupaliště, kde proběhla rekonstrukce malé vany. Není tady slyšet ani dálnice, ani silnice, která vede přes Klinkovice. Má to tady obrovský charakter toho odpočinku, té relaxace. A dokonce to paní Chlebovská i napsala relaxační centrum koupaliště. Takže z mého pohledu to má opravdu i ten druhý benefit, a to je ta odpočinková oblast. Vyšlo to na poměrně dost peněz, ale myslím si, že když jsme schopni udělat střechu sokolovny za 16 milionů pro určitý druh sportovců a dětí, tak jsme schopni za 8 milionů udělat tady krásné koupaliště pro spoustu malých dětí a spoustu maminek. A věřím, že v létě děti přijdou a že to docení. Já bych si dovolil při ukončení této zakázky velké investice poděkovat těm, kdo se na tom podíleli, a já bych chtěl vyzvihnout hlavně práci obou stavby vedoucích ze sdružení, které tady působilo jako zhotovitelé. Za Půl Akcent to byl pan Nováček a za Vostav Morava pan Foltýnek. Patřím opravdu veliké poděkování, protože profesionalita, s jakou tady působili, je skutečně nevídaná. Je to bazén, který odpovídá současným požadavkům a normám vlastně české legislativy. Je to bazén, který má přelivný žlábek, technologii, která vlastně splňuje veškeré požadavky normy, jak evropské, tak české. Komponenty jsou v tomto smyslu i voleny, že odpovídají všem požadavkům a normám. Celé dílo je vlastně koncipováno tak, aby vydrželo provozovateli co nejdéle. Přichází zámecký pán se zámeckou paní. Samozřejmě to nádvoří teďka otevírá nové možnosti. Od toho, kdy tady vlastně návštěvníci do města, kteří přijedou třeba do lázní, které tady jsou za náma, ty pivní, si tady budou chtít sednout na večer a pochat se tou krásou nádvoří, nebo se to každodenně tady můžou projít děti ze školky podívat na studnu, nebo se tady můžou dohrávat svatby, nebo nějaké doprovodné programy, říkám, bylo tady v minulosti, myslím, že svatojánská noc, kdy tady paní Konvičková něco s dětma kutila, takže těch možností je mnoho. Je pravda, že v určité fázi zde ty práce probíhaly neúplně v souladu se zákonem o státní památkové péči a ohlašovacími povinnostmi, nicméně společnými jednáními s novým nebo tedy současným vedením města se podařilo tady tyto věci vrátit na správnou kolej, došlo k dohodě o dalším postupu. Úžasných událostí ale bylo v loňském roce mnohem více. Nesmíme opomenout například dokončení střechy sokolovny, realizaci chodníku směrem na Polanku nebo sázení stromů u lesíku Kříbí. A toto je z aktuálního zpravodajství vše, milí diváci. Přeji vám krásné první dny v novém roce. Na viděnou.